Lázeňské vinobraní v Lednici je už mnohaletou tradicí, na kterou se těší nejen hosté zdejších lázní, ale také místní obyvatelé. Letošní program, ostatně jako každý rok, byl připraven tak, aby pobavil nejen dospělé, ale i ty nejmladší návštěvníky. Víš, co to stojí peněz, taková svatba? A co je mě do toho, co stojí vaše veselka? Ale už s tím nic neuděláte, vaše veličenstvo, protože už přeskočila jiskra. No tak si nez vodu, hned to uhasíme. Jsme na jižní Moravě, takže právě proto vinobraní a tím, že na Jihomoravské lednici vznikly lázně, tak proto lázeňské vinobraní. My jsme to nachystali právě pro naše hosty, návštěvníky lázní, ale protože je tam volný vstup a jsme moc rádi, že můžeme ukázat lázně i místním hostům a návštěvníkům z blízkého okolí, takže jsme samozřejmě rádi, pokud přijde kdokoliv, takže není to úplně omezené. Organizuje ho obec Lednice, Lázně Lednice, Lázeňský dům Perla a Spa Resort Lednice. Program lázeňského vinobraní je každoročně velmi pestrý. Některé jeho prvky, jako například cymbálová muzika nebo program pro děti, jsou již stálicemi, na které se mohou návštěvníci s jistotou těšit. Vždycky zachováváme cymbál na začátek, protože ten naláká nejvíc lidí a je to takové příjemné posezení u toho cymbálu. Potom je samozřejmě program pro děti, ten je důležitý a večer musí být pořádná rocková show, ale to je to teda ABBA, což se moc těším. Jak už název napovídá, tato podzimní slavnost je zaměřená zejména na ochutnávku vína a burčáku. Také v Lednici si návštěvníci přišli na své. Účastníme se pravidelně a moc se nám tady líbí. Je to tady vlastně setkání s lidmi, je tady sranda a dokonce někteří lidi chodí pravidelně, vydáváme vlastně skleničky vína. A jaká vína letos nabízíte? Jenom dobrá. Máme samozřejmě velký sortiment vín, máme tady asi 15 položek vína, ale asi nejoblíbenější, co je, tak je samozřejmě pálava a růžové víno. A jaká je poptávka po burťáku? Velká. Za chviličku jdeme úplně vypití. Stejně jako májová slavnost, také podzimní vinobraní se odehrává na zdejší lázeňské kolonádě. Ta byla letos zaplněná spokojenými hosty a organizátoři si návštěvnost akce více než pochvalovali. Letos jsme to hodně propagovali na Facebooku, teda musím říct, že Facebook funguje, funguje rádio a hodně plakátů, takže myslím si, že lidi jsou spokojení a hlavně po té covidové době konečně mají kde si posedět, poslechnout si pěknou muziku, dát si něco dobrého. Obvyklou součástí slavností na kolonádě bývá také den otevřených dveří místního lázeňského zařízení. Letos tomu tak však nebylo. Je to z důvodu těch bezpečnostních opatření, nechtěli jsme tahat klienty do lázní. Lázně jsou obsazené, jsme rádi za to, jsme rádi, že jsou tam lidi zdraví a že se samozřejmě mohou i díky našim procedurám léčit, ale rozhodně jsme nechtěli nějakým způsobem narušovat bezpečnost a venkovní akce jsou povolené, takže z tohohle důvodu letos den otevřených dveří není. Nicméně doufáme, že příští rok na jaře se bude otevírat sezóna, že to tak bude a že zase budeme moct otevřít lázně i těm návštěvníkům té májové slavnosti.